Takže ahoj, já jsem tady na bikrosové dráze v Praze Bohnicích, mám tady Karlose a ten vám poví něco o víkendu. Takže čau všichni, chtěli bychom vás tady s Alešem, hlavním trenérem Bohnic, pozvat na velkou cenu Prahy 8, která je 14. dubna. A přijďte, dráha je v cajku a myslím, že to bude pěkný i pro ty, co na tom životě nestali, máme závod pro příchozí, takže určitě přijďte. Takže super, díky za info, budeme se na vás těšit. Mějte se, čau. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you.